Budeme pokračovat tedy dalším bodem, a to je bod číslo 2. Připomínky k zápisu z předešlého zasedání zastupitelstva. Jelikož jsme 22. a 23. zastupitelstvo ukončili v jeden den dohromady, a to bylo 21.10. letošního roku, je možno podávat případné připomínky k oběma zápisům nyní. Nikdo se nehlásí, takže dalším bodem v jednání bude bod 3. Vidím tu Jiřího Štylera, ještě prosím, takže pane předsedo. Štyler, Hnutí pro Prahu 11. Já jsem fungoval jako ověřovatel zápisu minulého a zápis, aby to všichni zastupitelé věděli, jsem podepsal s výhradou. A tou výhradou je to, že na začátku jsme se, jestli se dobře pamatuji, bavili o tom, že nebylo svoláno řádně pokračování mimořádného zastupitelstva, nebylo svoláno v souladu se zákonem o hlavním městě Praze, a vedoucí odboru kanceláře starosty na začátku zastupitelstva konstatoval, že nesvoláním starosta Dohnal porušil zákon o hlavním městě Praze. Toto v zápise nebylo a to byla má výtka tomuto zápisu. Děkuji. Také děkuji za tu informaci. Předpokládám tedy, že ta informace tam je a je tam dokumentována.